teď. Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čauče. A vítáme vás u další nové série. A kurňa, kde to jsme? Tenhle svět nějak nepoznávám. A ty? Ani já. No tak prostě založili jsme se teďka před chvilkou vlastní server, je to ta kreativ, tady na té flatmapě, ta flatmapa se jmenuje Tunnelist Dream, takže vidíte, že tady můžeme hodně hluboko kopat, jsme teďka ve výšce 237 a prostě založili jsme si ten svět a rozhodli jsme se, že tady budeme, že si budeme prostě tak tady občas hrát, třeba půl hodinky, hodinku, záleží jak to bude vypadat a prostě nebudeme z tohohle světa natáčet. Ale budeme třeba jednou za měsíc nebo jednou za dva měsíce, uvidíme jak to půjde, prostě natočíme tak takový videjko, kde vám ukážeme, co všechno jsme tady postavili, jak to tady vypadá. No, že jo? Ano, píše. No, takže prostě... Víš co? Tady... Co? Co jsi říkal? Počkej, promiň, ty jsi mi skočil do řeči. Že jdu zvířata. Zvířata? Jo. To jsem vlastně vypnul, teďka je peaceful. Takže prostě budeme si tady tak různě hrát. Nebude to třeba nic dlouhý a prostě... My se s vámi pro tuto chvíli loučíme z tohohle světa a... Zase někdy... Třeba za měsíc, za dva, ahoj.